Eldor Kubonboev a Matěj Valoušek, to je další utkání. Vítěz tohoto zápasu půjde proti Radku Gašníkovi. Takže tady se opravdu rýsují zajímavé souboje. Eldor Kubonboev porazil Sebastiana Cilkeho, kdy tam dominoval svým wrestlingem. No, pozor, ale tady si to Matěj vypadá, že si to chvíli to vypadalo, že to uhlídá. Nicméně tam nachytal teda dva háky. A tady to bude zajímavé, jak se to pohlídá Matěj Valošek právě proti tomu wrestlingu Eldora. Matěj má dobrou obranu po ruklece. Matěj Valošek porazil Jana Vinče, přestože mu tam hrozila Kimura na konci druhého kola. Ale jinak tady dokázal porazit Jana Vinče na technické KO po tom pravém háku na ucho, kdy se Vinče skácel k zemi. Tady bylo vidět, jak Eldor dal koleno do hlavy, který je vlastně zakázaný, nicméně rozhodčí se zeptal Matěj Valouška, jestli je to v pořádku, ten řekl, že jo, a pokročil se dál, takže Matěj je prostě fighter, jak jsem říkal, a ukazuje to všude. To je přesně takový zápas do půlky pyramidy, který opravdu nechceš. To rozhodně ne, o tom jsme ostatně hovořili i v prvním kole, že Eldor takhle může utahovat. Své soupeře může být nepříjemný. Valoušek se z toho snaží dostat. Tam je vidět ten silný úchop do Eldora, ten zápasnický, jak se drží až nahoře a nepustí Matěje vůbec ničemu. Matěj vypadá, že trošku začal panikařit, ale... Ale myslím si, že si s tím poradí. Přesto vypadá, že to dokáže přetočit. Valoušek na trefu a některé údery. No, tak teď už to chvíli vypadalo. Eldor je otřesený a okamžitě po té domů do pozice. Přechod do mountu. Tak to je asi překvapení pro Eldora. Valoušek se teď bude chtít uvolnit ruce a mlátit. Eldor nabízí záda. No, tak teď jsem zvědavej, co udělá zápasník. No, tak tohle to... Asi nepříjemné údary a rozhodčí to ukončuje. Matěj Valoušek tedy postupuje do semifinále, kde se setká s Radkem Gašníkem, který jak tady procházel kolem nás, tak vypadá to, že má zlomený nos. Se ještě jednou můžeme podívat na to, jak tomu došlo. Viděli jsme, že Eldor se snažil přehodit Valouška a ten to odmítl. Tak byla ta přestřelka, kdy Valoušek natrefoval dobré údery a okamžitě právě šel do toho týdenu Eldor do měrně otřesení. A nakonec se to krásně pohlídal na zemi a rozhodčí je ukončil tento duel. Takže dámy a pánové, vítězem tohoto duelu se stává zápasník z Červeného rohu Matěj Valoušek!